Hele, babi, vem hrdu škulky a jeďte do té chuchle sami. Jak to sami? Co ty budeš dělat? Já jdu s tátou do divadla. Ježiši, ví o tom Heduš? Ne. Běž jí to říct. To je slovo. No Dánku, víš jaká je? No co pořád jaká je? No jaká je? Jen jí to jdi říct, co se jí bojíš? Ona je zna taková jako ty. Děti. Aspoň víš jaká seš? Hej, Judo, to tě říkám. Jestli si ty a té prosadíš, tak jsi mrtvej muž.